Ne, nikdo, chci taky někoho rozebát, jsem Gčkem. Ježiš, to už jsem si strašně zahrál. A on, hej, proč je nezahrajem to? Ono to tady funguje, vole, furt. A co? To bude to Field Heroes, vole. A co? Šel jsem taky. Je tady asi jedno duo, jo, prse. Prvenec. Halo, jdem hrát? Bude to Field Heroes. Halo, jdem hrát? A... Godl, konečně Godl. Pouští tu lepší verzi, už jsem ti řekl, ty skurvenče malej. Ne, já mám v plé dostal obě. Pěpka. To má víc, má ještě víc, jo. Tak tady jsem koukal, ale na to nedám. No, tak se koukni. No, už na to koukám. Ty jsi něco, no. Kraklaj. Dát. A 5916. 23. Jo. Jo. A tak po tím, kolik lidí má jako to? Na 5916 je první a pak 5700. Čili až Persi, mě nejde vzít čtyřkou kamerou. No, no, to stoupilo trochu, no. A to je 5700. Až devátý místo je 5000. No nech ho rifnout. No, tak to je vole to. Vajt. To skáčem. Tam třeba ta samgečka. Dát. Děvko, ty ne! Já taky. Paje psa. Zde rybu tam, hrska. Mohne si 16. do těch 14. ty piče. To by mohlo jít. A on to nezvedne, ten pičus. Podevem to. Podevem to. Tak, jsem dohrál. Dobrý, on taky. Kreklej. Čelkáši. Do prdele, má spadlo. Macha, ať mě nebím jak kokot. Spadl někde ke mně. Já vidím, do. Ten druhý má Spidermana, už jde taky. Ne, Travisko. Oj. Full box. Give me these nuts. Nádhera, Persi. A tak to má vypadat prostě, ale... Tak takováhle mrozkačka to má být. Peter Parker. Moje rukavice. Jedny, no. Čekaj, já ti zkusím najít druhý, no, když to asi nenajdu. Ale to je jako rukavice. To brokne koko, no. Ne, ale jako fakt se... Ty nemáš full damage, no máš? Nemáš. Jako, udělali to dobře, jak zmrno, jako. To se morálně povedlo. Letím. Užadou ti druhý kipci, užadou ti druhý kipci. Kreklej. Kámo, ale to je tak unfunny ty fighty, píčo. Počkej, Persi, pojď dozadu. Persi, jdou ty druhý, Persi. Vyběhl mě. Je jeden kreklej z těch druhej. Ten po toho minus 20. Jebna to. A nějaké hile? No, minňa, no. To minňa má taky. To je nějaký týpek z Ameriky. Kreklej je u tebe. No, já jsem na obu, prostě o Československu. Ne, počal toho na lovu. Jak ten zvrt napsal v tom chatu Československu prostě. Kytku slovák, jo. Tady není nějaká kouně. Vem ty splashe. Pojď, já to držím. Veme. Dobrá jsem popre. Tak se popni a pojď. Sorry. A. Já musím udělat víc boxu, ty jsem věčka jsou kokotina. Jsem dosát. Je to jeho, přesně. Jako... Mám Spidermanu na high, zkusit. Jo. To se zajímalo na lovu. 30. Ok, jdu na high. Tak high. Dead. Krakaj. Robím. Co dát asem? Ty pičem rada na jsem dostal lajku na tweetu. Je kreklej, potřebujem za zajebal, jsem lá kokat. To je dobré. Jo. Počkej, ne! Pojď, držím. No to nedržíš pičo, to je pak hovno. Dobrý, jdu z druhé strany. Na to se hraje tam šatý? Hej, drž, jenom zpravy ho jenom zmrda. 20, super, on je nejlepší hráč, bohužel. Propl na low. Kámo, co to je za kundu? Prosím, pojďme tam zpravovat.
A co to? Máte rukavice, dá se to pryč. A to je na lovu. Někdo sá reboot, ty pičo. No, to je někdo jiný. Ano, někdo sá reboot, já mám 500 matra. Ty pičo, ježiš, to je rak. To někdo by měl být TBG. Já se rozkrávám. A to není na ně, no. Ano, do sá reboot, hlavně do sá reboot, no. Mám 500 matra. A mě máš ještě metal, já nevím, kolik to je. U mě! Prý. Ty pičo, machat. Je na dama. Rebooti! Co jsem dostal, ty pičo? Já tam mrdám. Kurva, mi dej. Jo, mě prostě někde. Raz Dreaded by Daylight, no, tak tam rozkačka, vole. Mrdám do Rusko, ten koko. Je to bomba, jo. Pánu dělali. Co? Kámo. Co? Dobrý, no co se tady volá? Co bych dal? Z 80? Ty pičo. Jo? Na flop, pro flop. Samozřejmě ne. Ne pís, ty bych. Musím ho pošnout spalu a nesalo asi. Pro CSko. No, budu se tedy dát CSko, že jo? Ne. Ne, spray, no, spray, spray, spray. My jsme se hnali last, ta pičo. Vortek vypadá, Vortek vypadá, který dal CSko? Kámo, já si prostě nezahraju do píči! Nejhorší season! Persi, jako fajtíš někoho, ale píčo? No, to je pro leta, mám. No, jako děláš úplný povno, ty zmrde vyjebanej. Mám tady dva flopry. Only tak Spiderman. A já budu jde na zónu, ty píč. Nemůžu jít asi, ty kokote. Jde pako. Teď umře na zónu, vole, do píči. A čem by to stíhal? Jo, stíhal by to, no. Kamo, Persi, už začne něco dělat, ty zmrde zasranej. Já nevím, kde jsem, chápe. To úplně flashbacky na turné, takhle. Bude ač. Ježiš, on má ty rukavice. Jako reálně, ale to musíme tak hrát. No, jako musím, ale. Hej, ne, nemůžem, vole, vyskákat na ten high? Můžete všechno Spider-Mani. No, můžeš pár booste. Ty budeš úplně všechno můžeš. Co to bylo? Mě to zrušilo. Je taky. On ti to prostřelil. Je to full damage. Nemůžu ti to prostřelit. Ale. Peter Platin. Peter Spalven. Takže ty mi ho nedáš, jo? Pojď na high, ne? Ty ho nedáš, jo? Kámo, to je cool, asi chci hrát s těma rukavicima. Ok, tak čau. Kámo, oni jsou nějací profice. Jenom vem high, ač kempy high. A mě spraje ten opus. No však oni budou muset jít do zóny. No, tam opodem high. Kde jsou? Oni jsou na tom druhém high? Já nevím. Ty pič, já tady mám své FPSek. Tam je dole, laser jo, těží matro. Duh, co dostal? Gultruberka tam je na hit. To vím, to. Mě nás podebává, je pusta. To je jedno, však vole. Spiderman. Pednul, yellow, na hit. Ono nemá pouze nič. Jsem dal, na to 4. Ježiš, perse, kámo. Já. Jseš to. Má chyba, no. Je na hit, dal jsem za 30. Však dám krab game po ty lára, jsem říkal. Oni jsou všichni pod náma, perse. Křoví je, podle mě. Jo, já mám prostě... Lidovat tarpu, takzvaně. On udělal zvuk lidi v tom křoví, ale... Ne, tady udělal zvuk, tady. Oni tady už tarpujou dopředu. O, pod náma! Oh, white! Ding. Jdu si tarpovat ani. Hello. Free fire, kdyby náhodou. Persi, vyhraj to. Persi, to vyhraješ. Hlavně neskač dolů a dneska už se přitahovat na ten strom, před ty rukavice z rozbitá mrtka nefungovalo. Podle to nebude rukavicema. A šest fragů. Persi, musíš dát odpůl jeden frag a chceš na boost bandan. Kámo, musíš fokusnout to duo hlavně. Tak bych to nehrál, to je legit sebevražda. Ty pičo, jaký double key. Persi, máš bad, jo. Halo, tak je dobrý ten spray. Kamo, halo, per... Mária. Kamo,
nehrajte.